Ještě než začne video, tak vás poprosím o like, odběr, zvoneček a komentář. Ať jsme všichni šťastní a my jdeme na video. Servus, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát je to Hobo Tag Life. V minulém díle jsme skončili tady u hospody, snack baru. Ani nevím, co máme za úkoly, popravdě řečeno. Já fakt nevím, vole, jak je to přes rok starý už. Maskovaný mstitel. OK, dobrý. Hodíme si pána prstenů, kámo. Pozlacený. OK, my jsme ožralí, kámo. My jsme ožralí, vole. OK, ne, dáme postupák vraha. Máme získat teda nějakou kudlu od medvěda. Kámo, já jsem požral jak dobytek, ty moje regulárně, a tam je gauner, to vidím. Stonáš, no to ne, kámo. Jde 0 stupňů, vole. Co, já nejsem oblečenej dost, nebo co? Nemám, můžu si dát do brůdku, ale nechci teďkom. Ale jo, já si jí dám do brůdku. Velká potřeba se hlásí. OK, dojdeme se tady rovnou na hajzlu. 20, vážně, really, kámo. Pro koho máme získat 1500? Nevím. Netuším vůbec. Jak říkám, nevím vůbec, jako jak je to ten rok, co jsem to hrál naposled, tak nevím. Projdeme si tuhle tu popelnici. 4 šrapnely zbývají. O. Oh. Já bych se k té flašce nemohl jinak dostat, že jo? Což je jako blbý, jo? Ne? Dobrý. Pohora, kámo. Tak, sbíráme další flašky. Hele, okurky, to je dobrý. Oh, poukaz na jídlo. Noviny, pěkný. Tak. OK, co máme? Tady je taky něco, jo. Tady je asi barák nějaký. To ani nevím, ty vole, to tady předtím nebylo. OK, jdeme sem, k těmhle těm zadním popelnicím. Máme za chvilku den. On je totiž noc. Takže se jdeme asi ohřát tady k ním. Kamo, já můžu šikanovat krola, vole. To nechceš. OK, dobrý. Jsi odklad. Pro koho mám ty vole vybrat? Au, kurva. Au! Yes! O, oh, luxusní obědový stolek. Ne! Budu se muset umejt. Ty vole. Tak ty vole, tohle to je hodně dobrá, jako. 6 šrapnelů, no jasný, takže už jedeme na to, jedeme na blind, vole. Oh, kamo, já budu mít výbavu v tom, v baráčku. To je hustý. Beru všechno, vole. Jsem přetížený. To nevadí, jebe, asi tam jde autobusem, že jo? Pokud to bude možné, teda. Sakra. 7 korun, jo? Děláš si prdel. Mám jízdenku? Oh, mám jízdenku. Kde já bydlím, ty vole? Já bydlím tady, mám pocit, ne? Na Václavský. No nic, jedeme na Václavskou ulici. Teď jsem si všiml, že se ta loď pohybuje. Až teď jsem si všiml, že se ta loď pohybuje. Takže, jo, power up. Tady jsem dělal ten short, vole, s tím, jak se zbavit pro následování. OK, já si jdu... O kurva. Já si jdu odložit ty věci, abych nebyl tak zpomalený. Rovnou se ohřeju. Běžte pryč. Já vím, paní, já jsem nemocný, já vím, ale nechcete mít nic společného s nemocným člověkem. Tak. Začít stavět.
Kámo! Ty vole, to bude pecka, ty vole. Plechovku, tu si dám sem. Zavřenou plechovku, tu si dám sem. Kuchyňskou židli. No nic, tak já si tady přidám další židli. Bo přeci jen jim tady, že? Oh, shit, já už mám dva ty stoly. No tak jo! Sklad pneumatik udělám tady. To půjde. Tak takhle. A... OK, můžu si upravit... Čekaj, parametry úkrytu tady. Spánek vylečí zdraví, OK. To potřebuju, ale já potřebuju, myslím si, že... Regeneruje zdraví nebo léčí zdraví? Co já potřebuju víc, ty vole? Já potřebuju... Ty vole. Já si dám fyzicky... Ne, já si dám zázemí, kámo. Já si dám zázemí, hodím si sem něco na spálení, takže to znamená... Já mám nitrin, kámo, hustý. Co si tam můžu hodit na spálení? Já jsem tady měl někde ten haraburdí, nepoužitelný haraburdí si tam hodím. Mám minutu a tady si dáme... Tohle mám svařáček, jo. Cenný předmět, nechci vole spálit celý předmět. Hodiny. Tyhle můžu spálit. Noviny. Těch mám taky dost. No dobrý, jdeme na to zažehnout, jdeme se vyspat rovnou na kartonový podestýlce. Nemůžeš spát, když si takto promrzlý. OK, dobrý, tak jo, chvilku počkáme. Bude ráno, asi očividně, koukám, jako přes den potom budeme fárat mnohem líp, jako jsou 3 stupně, takže pohoda. Ne, já jsem chtěl, počkej. My máme 12 kartonových podestýlek, jo, tak to je hodně hustý tam. Hele, všechno jde nahoru, jak zdraví, tak prostě kompletně všechno, podle mě. Takže pohoda. Nechrápejte. Dle mýho zdraví jde dolů, ale jistý si nejsem. Jistý si fakt jako nejsem, protože... Fakt jako koukám, že asi zdraví jde dolů. Z nějakého důvodu, nevím proč. Z nějakého důvodu zdraví jde dolů prostě. Jinak, jak jsem říkal, jak jsem chtěl říct, že respíte v mafii, tak budu videa vydávat lichý měsíce, vždycky pondělí pátek, s tím, že bude ještě pondělí pátek, bude ještě short z toho určitého videa. Jako to bylo u American Trucku, u Euro Trucku, u mafie, jak to bylo, takže vlastně i tady u Hoba. Takže ať se máte na co těšit. Ono to jde fakt dolů, člověče. Dobrý, je ráno, my už jsme skoro odpočatý. Máme, koukám, jako 90... Máme 100% odpočata, my jsme ještě totiž ani jednou nechcípli, což je cool. A jak říkám, já si myslím, že... Já mám pocit, že to zdraví jde dolů. Takže mi bude muset... Říkám, je tady něco zdraví, jako jen tak? Nebo... Já tady nemám nic jako na vyléčení, jo. To si děláš ze mě prdel, ne? Poukaz, ne? Hlavně, že mám poukaz na jídlo, vole. Hlavně, že mám temperky, vole. Kámo, já si snad něco uložím. Můžu si tady něco ukládat? No, ne. Do skladu. Ty mám já tady vůbec skladiště? Nemám, ne? Hej, já jsem byl nikdy nebyl tady.
Není. Dobrý, tak jo, jdeme plnit úkoly. Respektive jdeme si pokusit plnit úkoly. Ty svatyně, nevím, kde jsou. Nevím, zkusíme to příště. Vyžaduje perk humusák, vole. OK, odevřeme si tuhle popelnici. Nice šperhák, ten se hodí. Noviny, ty se hodí taky. Jako můžeme si je zatím připravit do... A ono je to lehký, vole, já se netrefím, kámo. O, oh, bandáž, to se hodí. Pan má stejnou čepčku jako já, proč? Už opravili tady to metro, nebo ne? ABC, ne. Je kule, jak se tady ozejvá prostě ten... OK, Jo, kam? Prosek, Letňany, Stříškov, Ládví, Kobylesy. Dobrý, máme plus 10 korun. Pane, můžu u vás něco vyžebrat, prosím? No tak pojďte obchodovat, ne jo? Tam šel policajt, tak radši jsem ho nechal bejt v krazení. Ještě bych ho... 64 korun mi dal. To je hodně dobrý týpek, ty vole. Zase? Nazdar, kucí. Nazdar, starky, vole. Tak, co pro mě máš? Nemoc minus 50, antibiotika za 105, ty vole. Dobrý, já si od tebe koupím teda antibiotika. Protože, já jsem nemoc 25, to nevadí, Jedám ty antibiotika. On mi je nedal! Tady. Tak jo. Nejsme nemocný, jsme jenom přiotrávený, takže pohoda. No, pohoda to moc není, ale... Já mám pocit, že tady byl... Tamhle je gauner. Ne, já jsem myslel, že tady je paní Jemka. No nic, tady paní Jemka není, ale jdeme pryč. Jdeme pryč, paní Jemka je až tady. Něco pro vás mám, karafiátek. Něco pro vás mám, karafiátek. Super. Spravit oděv. Za 40, jo, já si dám spravit všechno vodní. Tak, jsem úplný fešák. Tak jo, jdeme prohlédat tuhle tu popelnici velkou. Tady je něco zajímavého. Parádní flaška, OK, dobře. Tady je taky něco zajímavého. Ne, já už si poškuzuju vodě. Oh. Tvárnice. Tadyhle si mám pocit jedna ta svatyně, ne? Jo, ale to už je vysvěcená. Jako existuje na netu stránka samozřejmě, nebo mapa, ve který jsou ty svatyně zapsaný, jo, ale... Já se dojdu ještě vykoupat k paní... K Anešce, myslím, že se jmenuje. Co s tou budu žebrat? Nic mi nedal. OK, no tak nic, pane, děkuju. No tak ale rychle. Jo, protože já mám totiž vysoký to, že jo? Vysoký charisma. Proto se se mnou všichni baví. Jdeš pryč. No tak ne, no. Nech mě. Hele, mám pocit, že nebo těm ženským zvětšili kozy. Nech mě. No. Co pak? Pánové, já vím, že jsem nemocnej, ale...
Můžu od vás dostat nějaké penízky? Nemůžu, jo. Naschle. Nech mě. Ne. OK, tak ne, no. Tak ne, no. Nedostanu žádný... Jo. Kafe! Juuu, energie. Ty vole, já jsem o něm věděl, že tam je a stejně do něj šahnu. Nemám čas. No. Já. Nic. Hele jo, tak já ti prodám lístek na jídlo za 21 korun, to se hodí. To se vyplatí, kámo. Kšeftaření už budu mít na další úrovni. Gauner tam furt je. Hanec. OK, já jsem... Čest. A baron je kde? Zase? Jak zase? My jsme se ještě neviděli. Jo. Ale... Obrázek spasitele, kámo. Kšeftaření pětka. Potřebujete. Nasrát. Hele, hřeben. Prodám ti hřeben. Ne. Mějte se. Tak jo, jdeme se vysprchovat, že smrdíme. Potřebuji na záchod. Potřebuji pro... Jasně. Úplně změnili hudbu, kámo. Potřebuju jídlo. Do brůdku jsem dostal, OK. Pomoc s Bobíkem. Hodilo, OK. Jdeme jí pomoc s Bobíkem. Dostaneme nějaký peníze aspoň. Co si přijde? Kámo, já jsem typka zastavil u dveří, ty vole. Ne jo. Za 15 korun, no, nabízí mi víc než týpek před ním, ale ne, neberu. Kde je Bobík tady? Pojď, Bobíku. Nech mě. Čekej. Tady dolů. Já si využiju ty bandáže, moment. Ale kde jsou? Tady. Tak. Potřebuju morálku zvýšit. Jak zvýším morálku co nejvíc, vole? Jak zvýším morálku, kurva? Proč mám dřevo? Meissner, kámo. Meissner opravuje věci, ne? Mám pocit. Tak co, Mahony? Furt nic. Jdeme za Meissnerem teda, ale cestou budeme žebrat. Kurva, ale ne. Ne jo, tak nic. Ne. Je cool, že já nevím na kolikátým levelu mám žebrání, ale... Si myslím, že taky na hodně vysokým, ale nejsem si jistý. Už se pomalu blížíme k půl hodině, takže zajdeme za Meissnerem. Co? Já. Za kolik? Ale jo, tak mi dej těch 15 korun. Co? Ha, ha. 29 korun, kámo. Čtvrtá úroveň žebrání. Můžu vyžebrat mnohem víc. To je jenom tím, že jsem tomu týpkovi řekl prostě, hej, měl jsem nehodu, kámo. To je cool. Dám se o tebe bacha. Můžu vrátit ty flašky? Můžu. 2 koruny za flašku, jo. Ty vole, inflace zasáhla i hry, ty vole. Teda spíš deflace, vole. Vůbec. No nic, lidi, já se vám rozloučím asi. K tomu. Ne, naschle. Monty Jack. Dojdeme v příštím díle. Zastavíme se tady. No nebo ne, tady ne. Dojdeme tam v tomto díle k Monťákovi.
Je to kousek, je to tamhle, že jo, takže pohoda. Ta kamera tady ne, ty vole. Vidíme, jestli to třeba funguje nebo ne. Ale ten semafor je zajímavě umístěný. Až teď jsem si to všimnul. Až po skoro 30. díle jsem si to všimnul, vole. Nasrát. Nic, jo, ne. Já, kurva, ale ne. Naschle. Potřebuju to vylepšit, takže. Potřebuju si to vylepšit. Jdeme za Monťákem. Monty Jacku. Kde pak jsi? Tamhle dřepí, týpek. Pojď sere. Yes. Hele, Monťáku, dokázal bys vyrobit prsten? Nějaký suroviny, z čeho to vykuchám. Hřebíky, míněnej drát. Tady máš vysavač. Spravený a funkční. Za 50. Jo, já mu ho nechám. Teda já si ho vemu. Kde by tak mi můžeš donést, já ho opravím, to si ho můžeš potom střelit. OK, platí. Polovodiče. Z určitých podmínek chovají jako izolanty. Ne, počkej. Já nemám kutilství. Do prdele. Uč mě. No jasný, já nemám ani důvěru u něj, že jo. Tady jsou 4 hřebíky, dobrý, už jsem se... 10 elektrodílců, nice, kámo. Zbavuju se konečně věcí. Budu mít prsten, nevím pro koho budu mít prsten, ale to nevadí. U Montyho tady se s vámi rozloučím, tady s Bobíkem. Se s vámi rozloučím, pokud se vám tenhle film líbil, like, odběr, koment, sdílení, podpora, znáte to. A u dalšího videa, v březnu až, tak teda, ať je.